O, ale tady už to vypadá moc hezky, tady máme takovou menší pláž, lokální. Za ty roky, co to máme nahraný, tak... Co to bylo? Co se stalo? Co jsem to viděl? Znova opakuju, máme tady předběžný přístup. Jak jsem říkal na začátku, tak se tady můžou objevit chybičky, jo. Tak, tady teďka blížíme se k oblasti, kde to vypadá na hodně zajímavý serpentíny. To teda a opět ty výhledy. Jak jsem předtím zmiňoval, mě to bude opravdu moc teďka vracet k létu, protože v létě jsem byl v Chorvatsku. Co dělá ten týpek? Co dělá? Co dělá? Ty vole! Chudák je tady vyděšenej, ty jo. No jo. Nejlepší, jak to nikdo nehasí. Prostě ten policej tady jenom stojí, kouká na to a říká si, asi bych možná měl něco udělat. A, skrytá cesta. Tak první skrytá cesta, je to tam? Wow, dobře, to už začíná být hodně zajímavý. Počkej, neříkej mi, že to můžeme projet tady spodem. Čiže čau, já jsem se Neček 11, Gamekeeper se vítám vás u dalšího videa. Máme tady pokračování s exkluzivní možností si ukázat ještě před vydáním nové West Balkans DLC do Euro Truck Simulatoru 2. Takže jenom ještě zmiňuji na úvod, jedná se o předběžný přístup, takže to není ještě úplně finální verze, nicméně jdeme na to. GK.cz, mikiny, trička, polokošile, kšiltovky a mnoho dalšího najdete v popisku videa. Jo, na úvod rovnou teda řeknu, když už tady padla otázka. V rámci celkově předběžného přístupu teďka před vydáním nebudeme používat žádný third party programy, ani žádný módy, ani žádný pluginy, prostě je to úplně čistá vanila hry, tak jak to bez úprav máte kompletně. Co myslíte, kam bychom mohli jako prvně vyrazit? No asi se podíváme podle zakázky, ale prvně teda dobře, můžeme se tady trošičku projet, jak nám to vypadá tady po tom přístavu. Jako takovým, protože já jsem to v rámci předtím prvních dojmů tady čistě jenom tak jako lehce projel, lehce jsem vjel. Takže můžeme mrknout semka. Klidně můžeme zajít i k moři, je to opravdu velký docela přístav, máme tady i železnici svedenou a celkově přikládání kontejnerů. Samozřejmě se můžeme ty kontejnery vozit jako náklady, to je jasné. A máme tady celkově i pohled na spoustu různých domů, co se týká města Rijeka. Já to vezmu tady rovnou k těm lodím, protože tady máme obrovské nákladní lodě, tak se tam můžeme rovnou taky podívat. Když už. Mně se hrozně líbí ty pohledy na to moře a tam potom vůči tomu ty různé ostrovy, všechno. Protože Chorvatsko má neskutečné množství ostrovů, teď přesně nevím kolik, ale vím, že jich je opravdu hodně. Takže věřím, že ty výhledy budou docela stát za to, jo, už tady máme těch pohledů docela hodně. Jinak tady projíždíme takhle přístavem, máme tu tedy obrovské nákladní lodě. A já se asi rovnou podívám, co bychom mohli vést za nějakou naší první zakázku, co myslíte? Uvidíme, uvidíme. Vem něco na jich po A1, ať jedem přes Svatý Rok. Jo, to je ten tunel, pokud se nepletu, tam se myslím, že i byl. Hele, podíváme se semka, hlavně nespadnout dolů, to by nebylo úplně nejlepší. O, ale tady už to vypadá moc hezky, tady máme takovou menší pláž, lokální. Tak snad to nemá tam vyhrazený jenom zase klasicky pro sebe hotel, určitě ne, že jo? Určitě ne. Takže hezky. Dobrá, hele, vezmeme nějakou první zakázku. Já budu celkově v rámci našeho hraní tady vozit primárně externí zakázky, vzhledem k tomu, že externí zakázky tak nám dovolí úplně v pohodě si posouvat čas, aniž bychom přijeli potom pozdě. A budeme se snažit primárně jezdit určitě spíš jako přes den, protože tam prostě vidíme pořádně. Tak jo. Takže z Rijeka podíváme se, co tady budeme mít za náklady. Určitě bych jel primárně na jih Chorvatska. Tak uvidíme, co nám to semka hodí. Když tady bude nějaký nový typ nákladu třeba nebo něco takového, tak bychom mohli to vzít. Ale máme tady sojové mléko do Zadaru, popřípadě tady jsou nápoje do Splitu. No, tak do Splitu bychom mohli jet, to je takový docela dobrý začátek, bych řekl. To zní dobře, to zní dobře. Tak pojedeme do Splitu a pak bychom tam mohli pokračovat potom později dál na jich. Jinak samozřejmě na úvod chci říct, že tady budeme teďka v nadcházejících dnech určitě. Jako dá se říct, že tady na Twitchi teďka budeme každý den až do vydání, včetně vlastně i toho vydání, protože pak budeme hrát určitě i mulťák, tak do vydání budeme hrát tady každý den teďka West Balkans DLCčko tady na Twitchi, takže pokud tady nemáte ještě follow, tak se ho sem určitě můžete hodit, ať vám neunikne žádný stream z toho. Tak jo, vezmeme ty nápoje, to zní dobře, to zní dobře. Sice mi to tvrdí, že můj táč to ne... A ten můj táč to zvládne úplně v pohodě, hele. Bude muset. Já mám zatím, ono to má 26 tun, no, tak uvidíme. Já tam mám bohužel teda zatím danou jenom 6 rychlostní převodovku. Tak uvidíme. Máme to teda trošku v jiném skladišti, nemáme to tady z přístavu, ale aspoň se podíváme zase trošku do jiného skladiště. Máme tady Eurogodis klasicky, dobrý, tak tam bychom mohli popojet, a když tak tady třeba prozkoumáme i trošku to okolí, když už. Tak, velice doufám, že se tady rovnou někde na začátku zaseknu, když už.
Ale to určitě ne, že jo. Ale za ty roky, co to máme nahraný, tak... Co to bylo? Co se stalo? Co jsem to viděl? Znova opakuju, máme tady předběžný přístup a jak jsem tvrdil na začátku, jak jsem říkal na začátku, tak se tady můžou objevit chybičky, jo. Takže to jenom znova připomínám, takže když se tady prostě objeví nějaká chyba, tak není to ještě finální verze. Tak, vyjedeme semka teda na dálnici, ať se dostaneme tady z přístavu a rovno potom do těch dalších skladišť a měst. 60 km odsaď, ještě tady budeme moci vidět docela pěkné výhledy na moře, ty ostrovy a veškerou tu scenérii. A já se velmi, jako nejvíc, můžete napsat do chatu schválně, na jakou část se těšíte úplně nejvíc z celého West Balkans DLC. To teda, můžeme se ještě trošku rozhodnout i na tu stranu, ty jo, na ty skály a všechno. Mně se hrozně líbí ta struktura těch skal, tam je hrozně vidět ten posun jako oproti třeba těm starším DLCčkům, protože když se porovnáte třeba jako skály i ze Skandinávie například, která už přece jenom nějaký ten rok pamatuje, tak je tam vidět jako hodně velký posun, no. To teda. Tak, tady rovnou můžeme sjet, asi máme tady i sjet na záhřeb na Split. Určitě se potom můžeme zpátky vrátit potom později i na Slovinsko opět, protože tam jsou ještě části, které jsem v rámci těch prvních dojmů nenavštívil, takže tam se pak určitě můžeme taky podívat. Ten pohled na kostel vypadá tady taky pěkně, celkově ta architektura a všechno. Tak věřím, že se tady můžeme těšit na spoustu zajímavých míst a stejně jako jsem zmiňoval i v těch prvních dojmech, tak jsem zvědav, co tady bude za skryté cesty, protože já si myslím, klidně mě opravte, ale podle mě tohle je úplně první DLC mapové do Euro Truck Simulatoru 2, které vyšlo potom, co vůbec jako přidali tu možnost těch skrytých cest do Euro Truck Simulatoru 2. Protože ono jako, samozřejmě, skryté cesty některé tady byly, ale nebyly tady tak jako oficiálně jako možnost, že by se vám zobrazili na mapě přerušovanou čáru a tak dále. Občas jste někde na něco narazili, třeba ve Skandinávii, myslím, že něco bylo a tak dále, ale nebylo to brané jako skryté cesty klasicky, v klasickém stylu. Jako to máme třeba teďka. Dívám se, že v Chorvatsku není úplně žádný Dubrovník. Dubrovník tam udělaný je. A ukážeme si ho potom. Nicméně není akorát jako město na mapě vidět. A já si myslím, že to je proto, protože ono tam by asi nedávalo tak moc velký smysl, aby to bylo prostě jako klasický skladiště. Takže my tady máme spoustu měst, které na mapě vidět nejsou jako jejich název, ale jsou tam prostě třeba, že jenom lehce projíždíme nebo projíždíme okolo, ale pokud jste sledovali příspěvky na SCS Software blogu, tak víte, že tam byl příspěvek, kde jste mohli vidět přímo ten most, který se nachází při výjezdu do právě celkově té oblasti. Takže věřím, že to tam bude. Minimálně nějaký kousek, nebo minimálně ten začátek tam. A je tam vidět, že v tom místě je nějaká jako okreska, takže myslím si, že to tam určitě bude. Má tam být i ten most, který byl otevřen asi rok zpátky, který vede na ten poloostrov, teď si nepamatuju, jak se jmenuje, ale díky tomu se člověk úplně vyhne projíždění právě Bosny a Hercegoviny. Tak, hele, jedeme tady, 426 km nás čeká. Tak, hezký. Ukážeme si, kudy nás to vede. Já to možná trošku změním. Co když jsme to vzali tady? Hele, vezmeme to tudy, protože tady to vypadá na zajímavou cestu. Tak to si můžeme klidně trošku poupravit. A mohli bychom jako sjet do toho Zadaru, ale já bych řekl, že do Zadaru se potom podíváme zvlášť. A teď spíš pojedeme takhle do Splitu a potom bychom mohli třeba z nějaký jižnější části jet potom zpátky do toho Zadaru. Uvidíme. Uvidíme podle situace potom, až se budeme blížit. Oblast Krka by tam mohla být. No, já myslím, že jako minimálně jsou tam na to směrovky. Má tam být ten most, co tam je nedaleko, takže uvidíme. Já se rovnou hele mrknu, kolik máme paliva. Myslím, že máme dost, já jsem to předtím dotankovával, takže to by mělo být v pohodě. Tak, protože přece jenom tenhle man bohužel má trošku menší nádrž, než jsme třeba zvyklí ze Skánie. Takže na to musíme myslet, ale aspoň nás to donutí tady prozkoumávat i třeba ty benzinky a tak. To je dobře, že jsi na tohle DLC pořídil i nový kamion. Jo, já jsem si říkal, že to... Nevím, jestli to bylo úplně, že jsme to takhle udělali u všech DLCček, možná jo. Nicméně, jako říkal jsem si, že se to krásně nabízí. A schválně jsem dal, pokud si říkáte, proč jsem zvolil ty barvy, co jsem zvolil, a ne třeba klasický GKCZ barvy, jak tady píšete, tak to vypadá, jak kdyby to byl kamion od firmy DHL, tak to je čistá souhra náhod, to není, že bych tady jako chtěl propagovat DHL, ale zvolil jsem tyhle ty barvy, protože jsem právě chtěl trošku něco zase jiného, než si většinou dáváme.
My jsme takhle k tomu barevně sladili třeba i ty matice na těch kolech a tak dále. A to je trošičku já zase jinak barevně nastavený. Že tady po pravý straně ještě uvidíme trošku výhled tady do údolí a taky na moře, respektive tady tu, když se můžu nazvat tak záliv. Tak, tady teďka blížíme se k oblasti, kde to vypadá na hodně zajímavý serpentíny. To teda a opět ty výhledy. Jak jsem předtím zmiňoval, mě to bude opravdu moc teďka vracet k létu, protože v létě jsem byl v Chorvatsku. Jako možná pro spoustu z vás je to taková běžná destinace dovolený, já jsem tam byl letos vůbec poprvý. Takže to aspoň můžu při té příležitosti docela dobře jako porovnat teďka. Možná vám potom do videí i hodíme nějaký jako fotky, které tam budu mít jako takový porovnání. Například některého toho mostu a tak dále, protože jsem se snažil udělat i nějakou tu fotečku právě potom na to porovnání. Ale to je taky moc hezký, tady přístavit, jo. Se zajímáme za reklamy, se musíme podívat. Jo, počkat, zase musím dávat pozor, ať tady nenarazím. Nechci tady zase úplně blokovat provoz. Ale ty malý městečka budou taky fajn. Jo, vidíte, tohle opět je jedno z menších městeček a taky není na mapě takhle psaný. To se mi právě líbí, protože, to, jak se jmenuje tohleto město přímo teďka? Senior? Jestli tak čte, asi jo. Tak to je město, který jako nemáme na mapě, není tady asi žádný skladiště, to tak vypadá, ale právě se mi přesně líbí, že máme tady i tyhle ty města, které jsou prostě jako menší, jenom je projedete, ale je to potom takový jako taková zajímavost, no. Každopádně, když tady vidím teďka tu vegetaci, tak si úplně vybavuju. Chtěl jsem říct letos v létě, ale ono to nebylo jenom letos v létě, ono je to skoro každý rok, bych řekl. Takže jsou hodně častý potom požáry v létě. Celkově jako v rámci té vegetace všechno. Takže si přesně právě, to by bylo taky zajímavé, kdyby tady bylo nějaký takový místo zakomponovaný. Takový jako, buď to jako nějaký, nevím jestli úplně random event, ale minimálně kdyby tam byla nějaká část, která by byla lehce jako vyhořela, protože to je taky docela charakteristický jako pro to Chorvatsko, že opravdu tam skoro každý rok hoří, jako poslední dobou, ale ono to tak asi bylo skoro vždycky. Věřím, že to pak může být docela problém v těch vedrech jako zastavit. To celkově šíření a tak. Já si právě pamatuju, když jsem i letos projížděl jako přes lokaci, kde to bylo totálně vyhořelý. A ono to jako samozřejmě je takový jakože vyhořelý, ale prostě má to, vypadá to jako ku podivu právě docela zajímavě a nechci říct úplně nutně hezky, protože je to jako vyhořelý prostředí prostě, ale má to taky něco do sebe. Tam máme nahoře hrát, počkat, teď nevím, který hra by to mohl být. Nebo vyjíždíš do tunelu, všude samý strom, vyjedeš z tunelu a samý šutr, jo, jako i ty změny toho prostředí, ty budou taky zajímavý, věřím, to teda. Jo, tady to vypadá zajímavé. Asi to není skrytá cesta, co? Ne, je to tam zakřížkovaný, ale taková nějaká třeba skrytá cesta by byla opravdu zajímavá, tyjo. Tady to a ono je to jako klasický parkoviště, takže tady to můžeme potom použít jako odpočívadlo, když tak. Odpočívadlo budeme taky potřebovat hodně, to teda. Teď to můžeš srovnat s promoc, protože jsou lidi, kteří si myslí, že od promoc mapy jsou lepší než official DLC. Hele, ono, co dělá ten týpek? Co dělá? Co dělá? Ty vole. Tak jo, dobře no. Tak, ok, v pohodě. Tady máme zrovna random event. Jak jsem mluvil o tom požáru, tak tohle je teda trošku jiný požár, než jsem myslel. Ale počkat, já se podívám, co tam provádí. Každopádně chtěl jsem říct, že hele, zrovna když si vezmete třeba Chorvatsko v promoc, tam jsme byli nedávno, má to něco do sebe, ale rozhodně to není takový, jak tady, jakože absolutně, což je prostě jako logický vzhledem k tomu, že to je prostě neoficiální modifikace. A hlavně je to dělaný jako prostě opravdu dávno, jo. Některé ty části core, ale jako nic proti promoc, promoc je taky, má moc pěkný místa, to rozhodně. Jako promoc taky vždycky projíždím rád. Ale prostě myslím si, že ty nový DLCčka vždycky nasadí tu laťku přece jenom trošku výš. Ať už z hlediska jako prostě to, jak to celkově vypadá, tak i třeba co se týká optimalizace. Kde si můžeme si ukázat. Chudák je tady vyděšenej, ty jo. No jo. Nejlepší, jak to nikdo nehasí, prostě ten policaj tady jenom stojí, kouká na to a říká si, asi bych možná měl něco udělat. Ne, oni čekají na hasiče určitě, on je jenom to, on je jenom prostě jim pomohl, ať odejdu od toho auta, aby se tam dodržovala bezpečnost, všechno a teď už se to jako, tam nemají moc co s tím dělat, no, čekají na hasiče, ať jsou hlavně všichni bezpečí, že jo, to je jasný. Když se tak zamýšlím nad tím, tak si ani nepamatuju, jestli jsem vůbec v Chorvatsku za celou tu dobu viděl nějaký policie, nějakou policii. Myslím si, že upřímně možná moc ne. Už máš level 100? Ano, máme level 100.
On mě začal předjíždět a pak se na to rozmyslel. No možná je to dobře, ono se to tady totiž jako, tady máme křižovatku, tak to by nebylo asi úplně nejlepší. Když vidím tohle místo, tak si úplně vybavuju některé lokace v Chorvatsku, kde úplně jste měli podél vždycky silnice spoustu stánků s nějakým ovocem, zeleninou. Tam toho bylo jako spoustu. To teď třeba nezapomenu na jako přímo koupený v Chorvatsku meloun, který byl jako výborný. A nedá se vůbec srovnávat s tím, co máte normálně v obchodě. A mimochodem, blížíme se tady teda i teďka k mýtné bráně. A máme tady ENCčko, tak super, věc, co jsem zmiňoval v prvních dojmech, ale je tady, ok, tak to jsem trošku málem to. Dobrý, v pohodě. Závodu jsem si naštěstí všiml nakonec. Ale je tady ENCčko, takže nemusíme zastavovat, tak super. Protože ono to není v každý úplně mýtný bráně. Vím, že první asi mýtná brána hnedka za hranicema, co jsem projížděl, tak tam právě nebyla, nebylo to ENCčko, tak museli si to opravdu zastavit a manuálně zaplatit to mýto, ale tady to naštěstí je, takže troufnu si říct, že to asi na většině místech bude pravděpodobně. Tak, hele, my pokračujeme tady na Split a já se jenom mrknu rovnou pro ukázku, kde jsme teďka na mapě, jo? My jsme tady projeli teda ty serpentiny a pokračujeme okolo Zadaru na Split. Dobře, dobře. Tak, můžeme jet tady aspoň dál po dálnici zase chvilku. Ale líbí se mi, že tady, nebo to se víceméně můžeme podívat, ono jako věc, co, na kterou se těším, že je tady opravdu hodně takhle okresek, samozřejmě dáchá ta dálnice tady taky je, ale je tady spoustu okresek, tady třeba tyhle ty cesty všechno, jo, těch míst tam bude zajímavý spousta, protože třeba Iberia DLC za mě bylo super, tou kvalitou to zase jako nasadilo tehdy jako určitě zase jako nový level, ale dost lidí třeba u Iberie nevyhovuje to, že tam nejsou moc okresky, nebo určitě ne tolik jako třeba v Road to the Black Sea, nebo v Baltiku a tak, že tam primárně jako strávíte čas na dálnici. Ale tady se to dost mění, tady budeme mít spoustu právě i takhle okresek. Tak. Mimochodem ty tunely taky stojí za to, protože tady máme i signalizaci pořádnou a tak. Takže ty se nám taky posunuli. Tak, tady jsme ještě poměrně jako na severu toho Chorvatska. Ta jižnější část, já jsem zvědavý, jestli tam bude opravdu, ale to podle mě bude tato, ta dálnice. Já si nepamatuju. Já nechci teda pořád tady překlikávat na mapu, ale jo, to je tahle ta A1, jo, tak tady to uvidíme, ok. Tam si teď úplně vybavuju přesně, jak to vypadalo v reálu. Takže mě zajímá, jak moc se to tam bude podobat. Hlavně je mít okresky ve Slovinsku, aby se dalo vyhnout dálnici. No, to jako, to jsem bohužel taky zjistil jako v reálu, že reálně tam je lepší se v dálnici úplně vyhnout. Hlavně se to moc nevyplatí. Ten k tomu, že tam člověk jde opravdu krátce a není to úplně to, není to úplně jako levná ta dálniční známka, jako vzhledem k tomu, že mají jenom 10 denní a nemají 7 denní, nebo jak to tam bylo. Ne, kecám, mají naopak 7 denní, nemají 10 denní, takže pokud jedete na 7 dnů a jako by ten 8. den se vracíte, tak si musíte koupit měsíční dálniční známku. Takže jako to naštěstí tady v Eurotaku řešit nemusíme, ale to je jenom taková zajímavost k tomu. Počkej, co tady, já tady si jedu počkat. To jsem si teda hodně brzo rozmyslel. Já se tady jen tak podívám. Kolik máme BTV tam hodně? 16 hodin, tak to je ještě v pohodě. Já se tady jenom tak trošku podívám po tom parkovišti, aspoň budeme mít i projetý. Když už. Musíme pomalu, ale jistě vybírat místa, kde potom bude super jako to projet. Tu tady je to dobře úzký, to jsem teda velice rád. Já doufám, že se tady najedu dobře. Počka, vyjde mi to tady. Abych nenajel jako do toho pru a za... Jo, to je v pohodě místo. Tak dobrý. Hodně těsno, on počkal, dobrý, ale vyšlo mi to hodně těsně. Hele, on jako brzdil radši, a tak když už si zabrzdil, tak jsem mě mohl pustit. Hele, měl jsem to vypočítaný, on se jako bál, já se mu nedivím, ale jako nevěděl jsem mu do toho prů. Ale tomuhle už tam vědu trošku, no. Hele, nedá se nic dělat, je mi líto. Musel by ten připoják byl delší, být delší, abych se tam dostal. Čili co máme tady ten za tenhle sjezd? No, to nám asi nikam nevede takhle přímo, že jo? Ne, tam je to asi, když počkej. Já to stočím, protože to vypadá jako, že se tam dá nové projet. A, skrytá cesta. Tak první skrytá cesta, je to tam? Jo, to je máme, aha, tak to kdybych býval věděl, to vede asi zpátky na to odpočívadlo, nebo ne, nebo to vede ještě jinam. Dobře. Jako, jestli něco se, na nějakou věc se těším, tak jsou to právě průzkumy skrytých cest, doufám, že jich tady bude opravdu hodně. Jo, počkej, ono nás to dostane ještě úplně na druhou stranu. Tak doufám, že se potom dostanu zpátky. Jo, takhle, vy se tady dostanete vyloženě na druhou stranu té dálnice. Tak tam teda úplně teďka jako nepotřebuju, jo, ale
Já se tam nějak šikovně otočím, teda aspoň doufám. Doufám, že tam bude příležitost nějaká. Ale super, kdyby se člověk potřeboval odsáď dostat teoreticky jako na tu benzinku, nebo na to odpočívadlo teda, tak může. Tak, nicméně já doufám, že se tady zvládnu nějak otočit, aniž bych jim vjel na tu dálnici. Tak tohle je opravdu bezpečná věc. Myslíte, že to tady vytočím? Mohl bych, ne? Počkej, máme tady tu kameru. Jo, dobrý. Hele, normálně bych se nebyl jistý, ale ta kamera naštěstí dobrý. Tak tam to krásně vidíme. Tak myslím, ta kamera, co máme na displeji vedle navigace. Takže super. Tak to nám hezky vyšlo. Ale mě tam nikdo nejel, takže v pohodě. S HCTčkem nevím, no to tady naštěstí jako nejdem. Já tady budu jako dodržovat náklady, jako co se tady normálně můžou vozit. Ale pak samozřejmě třeba po vydání, tak tady určitě vyzkoušíme třeba i nějaký extrémnější věci. Nicméně, když jsme u těch extrémnějších věcí, tak tady máme i potom ty special transporty, že jo? Protože samozřejmě special transporty, tak ani na West Balkans DLC nesmí chybět, jo? To máme i tady ostatně jako v e-mailu. A z těchto všech měst, tak se dá vozit special transporty. Takže to bych určitě potom jako v dohlední době taky vyzkoušel. Asi bych teda na to vzal potom možná jiný tahač. Než toho mana, protože ten přece jenom jako na special transporty úplně nebude tady, hlavně v té konfiguraci, co ho máme. Že jsem bral spíš jako na nějaký klasičnější návěsy. Dobrý, teď se tady, jsou tady teda dobře úzký tyhle ty nájezdy odsaď. Určitě jsem se tam kolem neopřel, rozhodně ne. Rozhodně ne, no tak to bude hodně zajímavý teda ještě. Asi mě nepustí, co? Ale počkej, já se zařadím hnedka za něj, dobrý. Jo, koukám, že tady nějaký průjezd i pro asi údržbu a tak jako středem. A tady máme ten zmiňovaný tunel Svatý Rok. Tak tady jsem určitě už byl. Takže to je ten tunel, co jsme tady párkrát zmiňovali, co tady Lux v chatu párkrát zmiňoval. Takže to je tunel, který je... Já teď už nevím, kolik má kilometrů, bylo to tam napsaný dole nebo ne, možná jo, protože vím, že to bývalo vždycky napsaný. Ale docela hodně, docela hodně. Takže samozřejmě tady je to v rámci nějakého měřítka udělaný, 5,6 km, to jako jde, tady samozřejmě je to v rámci nějakého měřítka zpracovaný, takže to jako nemůže být tak dlouhý. Wow, dobře, tak to už začíná být hodně zajímavý. To tak tam se musím teda víc podívat takhle. Nechci úplně zastavovat na dálnici. Ale pěkně. Tady máme jako spoustu skal. Už jsme docela vysoko, tady to převýšení, tyjo. OK. Pak je tady tunel Ledení, který má 244 metrů, tak to je jeden z těch kratších tunelů. Myslím, že jsem to tam viděl správně. Toto jsme to před 20 rokmi jen tak vytáhli ve stovce na oktávy, to věřím. To věřím, no. To ještě jako vedro. Klimatizace, pokud člověk má bez klimatizace jako v tom létě, to jako muselo, když se dřív jezdilo jako do Jugoslávie nebo do Chorvatska, tak to teda muselo být jako něco, no. Tady bychom mohli mít ještě, počkej, budeme ještě teďka vejš, no, spíš už míříme pomalu dolů, ale úplně si pamatuju, to můžeme být rádi, že tady nejsou udělaný jako kolony, takový jako jsou tady v létě, jako normálně, protože to bychom si tady jako stáli teda pěkně dlouho. To jsme si tady postáli opravdu hodně dlouho. Protože v reálu, když jsme tady projížděli, tak jako to nebyla úplně sranda, no. Na nějakou chvilku to bylo. A to jsme to ještě měli docela jako v pohodě, no. Jo, ale tipnul bych si, že tohle možná by mohlo být to velký odpočívadlo. Kde jsem i v reálu byl, to bude 100% ono, tyjo. Kolik máme BTV ještě paliva? Jo, v pohodě, dobrý, dobrý. A jo, to bude přesně to odpočívadlo, kde jsem, tyjo, tam ty hory vzadu. Dobře, já udělám ještě fotku jednu. Určitě nebudu fotit každých 5 minut. Tady si přesně pamatuju na tom parkovišti, jak jsem vylezl z toho auta a teď mě úplně malem prostě trefilo to vedro. A úplně jsem si říkal, co to je, tyjo. To... Člověk si říkal, dobře, já možná radši ven nepůjdu. Protože ono tam ještě tam bylo to, no ještě tam bylo prostě úplně vyhřátý to parkoviště. To je prostě velká to, velká betonová plocha, to je pak ještě horší, že jo. Věřím, že to spousta z vás taky poznává ty lokace, protože věřím, že spousta z vás tady taky třeba jako v reálu někdy projíždělo nebo tak.
OK. Moc hezky. A tam ten most si pamatuju přesně. To je přesně most. To si pamatuju. Mimochodem, tohle místo, tak jsme měli udělaný i v promoc, to si moc dobře pamatuju. Nicméně, jako ani náhodou to nebylo jako tak detailní, ani ta vegetace, ani ty skály okolo a tak, no. Tak, jinak se teďka blížíme k Zadaru. Co myslíte, mám si jet rovnou do Zadaru, anebo radši budeme pokračovat dál, ať se dostaneme co nejrychleji na jih? Počkej, ten sjezd už je tady. Dobře. Ale tak pak se tady vrátíme. Ono, aspoň máme potom zase motivaci jakoby projet tu cestu jako z druhé strany, to je pravda. Tak dobře, tak jedeme spíš teďka dál na jih, ale do toho Zadaru se potom určitě taky podíváme. Aspoň právě budeme mít potom motivaci zase se na to podívat jako z druhého pohledu a z druhé strany. Za chvilku by měl být most Krka, OK. Jo, ten se myslím taky vybavuju, nevím jestli tam by měl odtamať, teď se nejsem jistý, jestli odtamať by měl potom být vidět i ten... Já tady měl doteďka ještě daný někde to, kde jsem to dal? I ten národní park, já jsem tady doslova měl ještě před pár dnama, nebo před pár týdnama. Mám to tady, tak. Tematicky to tady mám ještě. Jsem to měl ještě donedávna hozený na stole pod monitorem, tak... Teď jsem to rovnou aspoň přinesl, tak na ten park bychom tady možná mohli vidět i z toho mostu, to si teď nejsem jistý. Tak, je to už on ten most? Jo, mohlo by to být ono. Tady máme u toho odpočívadlo, jo, a tady je most Krka, ano. Je to on? Tak určitě tady nebudu dělat opět 20 fotek. Rozhodně ne. Tak se podíváme, jestli odtamať uvidím, wow, OK. Tak tady se opravdu rozhlídnout trošku musíme. K čemu je taky ten fotorežim dobrý, ono jako... Možná jako může trošku tady otravovat, že tady furt fotím, ale zase na druhou stranu aspoň se u toho porozhlídnem na to okolí jako takový. Protože když tam přece jenom jedeme, tak se tolik detailně na to okolí nepodíváme. A tady je to teda moc hezký, opravdu. Nevím, jestli tady úplně teďka, tady úplně na ten park Krka možná není tak detailně vidět, ale... Minimálně tady vidět na to okolí. Jako takový, jo, tady ten byl taky moc pěkný, tyjo. Počkej, co tady je za sjezd? Tak to zkusíme. Skrytá cesta? Další skrytá cesta. Tak to pozor. To se musíme podívat. A myslím si, že na druhé straně, buď to bude přes... Jo, to je možná na to odpočívadlo takhle. OK. Jako taková zase alternativní cesta nebo průjezd. Jo, anebo celý to parkoviště jako skryté. Vypadá to tak. Tak schválně, kolik tady stojí veřejný záchody. Podle mě to bude tak 5 euro. Bych si tak tipnul. Počkej, neříkej mi, že to můžeme projet tady spodem, ne? To asi ne, co? Jo, tak to ne, já už myslel, ale máme tady hezký výhled i odsaď. Na druhou stranu je podchod pod dálnici. Jo, tamhle. Jo, tak ale tam asi neprojedu, co? Jsou i v Chorvatsku... Jo, on tam mě do... Já jsem ho neviděl, pardon, tyjo. Tak to je ono. To odpočívadlo jde normálně použít? Můžeme to zkusit v té části pro kamiony. Když tak. Pěkné místo na začátek konvoju, to je ono. Teď jim tady schodím lampu možná. Ne, dobrý, neschodím. Trošku jim tady možná zhuntuju ten trávník, ale v pohodě. Tak, to jak spadla ta značka jste neviděli určitě, to vůbec ne. Jo, a tam je ten podchod, to tak vypadá. Asi jo. Jo, já jsem chtěl zkusit ještě, jestli se tady dá normálně vlastně dát spánek, tak počkat. Tak si to dáme ještě jednou. Zkusím to projet tady, jestli mě to, zkusím to dát přímo mezi ty kamiony, ono bychom možná ten spánek i dát mohli. Teoreticky, jak nám to vychází tam časově. Jo, dá se tady dát nový spánek. Hele, já ho možná dám pomalu. A nebo to stihnem dojet. Do Splitu, to možná stihnem dojet do Splitu. Zase ať nedáváme spánek moc brzo. Tak to asi projedem. Ale dá se tady dát normálně spánek. Není to na mapě značený a je to celý vlastně jako skrytá cesta úplně kompletně to odpočívadlo jako takový. Hele, jestli jsou tady udělané i Plitvické jezera, to teď netuším. To je zrovna místo, na kterém jsem ani Irel nebyl, to už se jaksi nestihlo. Tak, dobrý. A ten výhled, ono teda ten západ slunce, který se nám tady blíží, tak tady bude páky moc hezky.
To teda. Ale značka drží, já ji neschodil, jenom jsem jí lehce to... Lehonc, jo, tady je ten podchod, no. Tam radši projíždět nebudu ani zkoušet, tyjo. To radši nebudu zkoušet, to by asi dopadlo špatně, tyjo. Tak jo, ale vracíme se zpátky na dálnici. Ať třeba stihneme ještě jako za světla dojet. Jo, naštěstí se tady normálně napojíme, tak super. Já se moc kochám, pak tady sejmu někoho, to radši ne, tyjo. Odsaď, posaď. Tak, co tady máme teďka za tunel? Konisko, ok, to už se teďka ani nepamatuju ten název. Tak. A teď už sjíždíme na Split. Schválně napište do chatu jedničku, kdo z vás už byl někdy ve Splitu. V každém případě to můžete porovnat jako s realitou. Uvidíme aspoň hezky docela večerní Split, tak třeba bude nějak hezky nasvícený, uvidíme. Jestli se tam dostaneme nějak i na nábřeží, tak by to mohlo vypadat taky pěkně. Jako to večerní město má taky něco do sebe, hlavně reálně obecně se dá říct, že takhle na jihu, ale jako v tom Chorvatsku je to vidět hodně takhle, ale věřím, že v Itálii to bude podobný. Tak ano, Split jsme měli objeven právě. Tak tam se opravdu jako v podstatě v těch městech přes den nic moc neděje, jo? Že tam když jste večer v tom městě, tak to tam žije všechno, ale přes den je takový vedro většinou, že tam jako nikdo moc není. Jako sem tam někoho potkáte, jako jo, jsou tam turisti, jako ne, že ne, ale je to takový jako docela volný, nikde nic skoro, se nějak moc neděje. Spousta obchodů třeba otvíráš jako později potom. Což se nedivím, protože ono v tom vedru jako... Tak v tom městě to není úplně ono, ale taky je kde samozřejmě, no. Když je to někde u pláže samozřejmě, tak to je zase něco jiného, ale když jde takhle obložené nějaký historický centrum, tak... Tak tam ten pravý život začíná potom večer spíš. I co se týká těch restaurací a tak. Je tam cca 40 až 45 stupňů. Hele, ale záleží jak kdy, jak kde. O počkej, no tak tohle, ale sorry, to se musím podívat. Ještě ten východ, nebo respektive západ slunce. Tak moc hezky, ty jo. Tak dobře, já si teda udělám fotku ještě, no. Já si vlastně pořídím, za chvilku pořídím disk samostatně na fotky z Eurotracku, když už. Kolik bude to délce stát? Cena nebyla zatím oznámená. Tak, asi jedeme si směrem dolů do Splitu. A teď už přímo vyjíždíme do Splitu, ty jo. Ten single player je na to prozkoumávání nejlepší. Jo, jo, já jako určitě to potom budeme hrát i v multiplayeru, pak po vydání. Nicméně, já mám vždycky nejradši právě přesně takový to prozkoumávání v tom single playeru ještě takhle před vydáním. Má to hrozně fajn potom jako atmosféru toho, co je to úplně první objevování. Tyjo, tak tadyhle teda to křížení je super. Až tady ten projede, tak to tady stihnu možná projet. Dobrý. Tak já využiju i dálkových teďka. Když už. A pak potom bychom se měli tam někde ve městě vyspat. Jsem zvědavý, zda někdy budou se přidají i nějaké chorvatské ostrovy jako tenkrát v DLC Italia. Jo, tak to nevím, uvidíme. Tak tadyhle, počkat, co to tady máme za komplex? Mrkneme tam, ale vypadá to docela rozsáhle. Já tady už máme trošičku horší cestu. Počkej, to je opět přístav, nebo co to tam máme? Jo, je tady přístav opět, ok. No, tady těch přístavů bude určitě hodně. Jo, jenom vidím ty přejezdy, tak měl bych si dávat pozor. A já jsem koukal samozřejmě. Někdy ve Splitu je hrad, tak můžeme ho zkusit navštívit, jestli se to podaří. Jestli tam je nějaký průzkumný bod nebo něco, tak to určitě musíme taky projet. To rozhodně. Tak. Tady někde, počkej, kde tady bude mít vykládku vůbec? Jo, aha, já jsem myslel ten bod, já se tady tak moc rozhlížím, až jsem přehlídl ten bod. Se koukám na všechno, jen ne na to, co by mě mělo primárně teďka zajímat asi. To teda, no dobře, tak... Já tady podsouvnu sem. Tak, ať to tady máme. Tak. A hele, uděláme si takovou důležitou věc. Uvidíme, jestli to budu dodržovat všude, ale asi bych to zkusil, že zkusíme veškerý z náklady v rámci West Balkans DLCčka vzít tím nejtěžším tím vykládáním. Jako on by to neměl být teoreticky pro mě problém.
Protože já jinak jako, když jsme je normálně jezdili, tak když to šlo, tak já jsem vždycky jako normálně vykládal takhle manuálně ty náklady, ale spíš jsme to teďka často nepoužívali, když jsme hrávali multiplayer, protože tam je to takový trošičku jako problematičtější. Počkej, kde to máme? Tadyhle? Vypadá to, že jo? Jo, dobrý, dáme to tady. Dáme to tady. Tak. Tak to se tam snad dostaneme v pohodě, ne? Hele, když se mi to aspoň nepovede, tak se aspoň budete mít čemu smát. Ale hele, po těch 11 letech praxe v Eurotracku, kdybych do toho započítal i jedničku Eurotrack a 18 Wheels, tak by to bylo ještě díl. Takže to určitě se povede všechno, teď jsem to stočil trošičku moc. Čekaj, já se nové podívám radši takhle. Jo dobrý, musíme to dát ještě vedle toho Mercedesa. Tak doufám, že to... Jo, tak, teď je přesně ten prostor pro to se začít smát, když tak. Já musím srovnat ten návěs, ať tam můžeme nějak normálně najet. Tak. Když tak. Tak. Pohodě, ne? Doufám, že trefím ten Mercedes. Ne. Já ho netrefím. Myslíte, že ho trefím? Já věřím, že ne. Není šance ho trefit, vidíte? Že jste si mysleli, že ho trefím? Není šance. Tak, nejsem si jistý, jestli bych to v reálu už neurval. Možná ano. Nicméně ono to ještě neznamená, že ho ještě netrefím, že jo? Tak, teď využiju zase tu kameru přední tadyhle. Abychom viděli, kam se až blížíme vepředu. Jako musím říct, že ta kamera, co máme vepředu, tak je opravdu mega praktická. Ono to máme vlastně ještě o to těžší, že nemám ani overlayový zrcátka. Já teda teď upřímně ani nevidím přímo moc ten bod, jako v těch zrcátkách, kde to vykládáme. A jo, dobrý. Tak já si když tak občas vykouknu z okna, ne? A ono nám to vyjde. Doufám. Jo, v pohodě. Tak. Krásně, hele. Jednička s hvězdičkou bych řekl, no dobře, možná jedna minus. Sice jsem to tam nedájel na jedenkrát, ale já bych to asi vzal v pohodě, ne? Teoreticky. Tak, krása, máme to tady jinak, ano, máme již ten Steel Level. Takže pěkně, Steel Level je vyvolený, já mám pocit, že to je až od toho Steel Levelu, že jo? Nevím, jak to bylo nazvaný, jako ten level, nebo celkově to hodnocení tam takhle, před tím Steel Levelem. Dejme tomu nějaký ten level 80 až 99, nebo jak to bylo. Každopádně myslím, že to je teďka jako zvlášť, podle mě. Takže hezky. Tak. A asi bychom mohli, počkat, tady povědu trošku z toho skladu malinko. Jo, ještě počkat, ještě jsem chtěl vlastně, že bychom mohli tady rovnou jo, najet sem dolů, protože tady máme, zaprý tady je trajekt, ten teda teď nevyužijeme, ale dá se tady trajektem plout do Ancony, což je ten trajekt, který nám přibyl v 1.48.5. Ale my se teda podíváme tady přímo do toho přístavu, hlavně kvůli tomu viewpointu. Tak tam asi teďka zajedeme, ale počkej, bylo tam parkoviště? Jo, je tam parkoviště, tak se rovnou vyspíme, to bude nejlepší. To bude nejlepší. I fotoúlovek tam je. Jo, ty fotoúlovky určitě musíme taky dělat, protože já většinou, ty fotoúlovky jsou hrozně super věc, ale je pravda, že my to v multiplayeru většinou jako neplníme moc, protože ono, když jdeme jako konvoj, tak nás to tam jako by strašně zdržovalo, kdybych tam zastavoval, nebo kdybychom tam každý zastavovali. Nicméně tady teďka při této příležitosti, tak to je samozřejmě, se k nám krásně nabízí tady ty fotoúlovky plnit, že jo. To teda, počkáká, teda zastavím, že je to stopka, jo, oni jsou v tom levým pruhu, určitě nenapadne přejet do toho pravýho, doufám, dobrý. Pohodě. Kamu, počkej, co to bylo za cestu? Co to bylo za cestu? Mám to zkusit tam najet? To asi nepůjde, ne, je tam hlavně daný jako, že to je jednosměrka, kdo ví, odkaď to vede. Já to zkusím. Hele, není tam křížek, jo, takže teoreticky. Ale myslím si, že to spíš nepůjde. Ta značka za to
nemůže? To jsem já nic neudělal. Počkej, schválně to bude. To procouvej, nebo no? Počkej. Dvono se sem dá zajít, ale to asi nebude jako skrytá cesta, ne? Počkej. Kam jsem se to dostal? Skill test? Já nevím, jestli se sem oficiálně má moc, nebo nemá. Ale jako nebere se to jako skrytá cesta, ale třeba to je skrytá cesta až tak moc, že to ani jako skrytá cesta braný není. Taky možnost. To je taky možnost, já se tady jenom podívám takhle, ty vole. To mi to málem s tím kolem nevyšlo, někomu na záradu dojedem, no. Ale když tak dojedem grillovat k někomu. To je v pohodě, tak tady to kámo nestačím třeba ani za nic, hleda, že bych to fakt poturoval a přes ten roh si to vzal. To je taky možnost. Hele dobrý, ale my se tady projedem opravdu takhle. OK. To je ale super, mně se hrozně líbí takovýhle cesty. Možná to je udělaný jako, že to jako skrytá cesta značený není, protože ono to jako, tam je opravdu hodně natěsno. Ale, jako je super, že tady takovýhle místa jsou, mně se právě hrozně líbí tyhle skryté cesty. Ať to byl záměr nebo ne, aby se tam dalo jet, tak za mě super, chudák značka, jo. Za mě super, že tady tyhle místa jsou, to rozhodně. To je potom vždycky hrozně výzva a to jako všechno proskoumá. A teď sná věc, no to by bylo dost horší, no to... Sná, možná proto to jako skrytá cesta braný není právě, no to je možný. Tam možná, nevím, jestli ještě něco nebylo. Těžko říct. Tak, teď projedeme rovně akorát, jo, směrem teda k tomu, myslím, že tam je, jo, tam je ten vlastně logický přístav i s tím trajektem. Ale i ty města jsou jako docela rozsáhlý a všechna ta infrastruktura okolo toho. Je tady docela dost i autobusových zastávek, takže kdo rád jezdí potom s modama na autobus, hele, tady je značený Dubrovník, ty krásno, pěkně. Tak to, tak věřím, že se tady taky najde svoje. No, jako ten Dubrovník tady fakt značený je, takže já si myslím, že se tady, možná ne tudy, ale minimálně po té dálnici tady, takhle naokolo se tam určitě bude dát jet, jo, protože ten je stoprocentně tady prostě v těch místech, jo. Respektive, no někde tady, já si myslím, že tady jak je ten fotobot a tak dále, takže to bude určitě další místo, na který pojedem, to musíme. OK, tady už nám teda začíná celá jako centrum, no nechci říkat úplně centrum, to není úplně jako brutálně. Kolik má Split obyvatel, já se nejsem teď jistý. Ale prostě je to taková jako rušnější ulice, řekněme. 160 000 obyvatel má Split, OK, takže to není jako nějak extra hodně. Oproti jako jiným městům, ale jako stejně. Je to prostě jedno z těch jako větších měst, to zase jako z těch, co tu máme. Mimochodem, jak tam byly ty grafity, tak to se mi tady jeden z detailů, co se mi tady líbí. Aspoň teďka proskoumáme i to noční město, počkej, tak mám zelenout, jo. Aspoň tady proskoumáme to noční město. A tady je příjezd na ten trajekt. To je nějaká tržnice. Já bych si tam rovnou šel nakoupit potom oblečení, určitě to nebude předražený, 100% ověřeno. 100% ověřeno. Počkej, můžeme to projet i tudy? Vypadá to, že jo. A tam už vidíme trajekt. Takže když pak člověk bude chtít odsaď, respektive i sem případně připlout potom z té Itálie, tak samozřejmě tady může. Jo, počkej, dostaneme se teď normálně, si nejsem jistý, kde je ten příjezd, ale hádám, že no určitě tudy. 100%. Jo, a koukám, že ten, jo, tu kameru máme tady dle, nebo ten viewpoint. Počkej, není tady skrytá cesta, ne, to bude pro osobáky nějak, nebo nějaký příjezd na jiný trajekt, tam radši nepojedu, nebo tam zaseknu potom, respektive už nebudu, budu se muset zase otáčet. Dáme sem a pak tady někde, počkej, jo, to odpočívadlo je rovnou tady, ne, hádám. Že to bylo u toho nějak značený, tak nevím, jestli to přímo jako tady. Jo, my můžeme rovnou tadyhle u toho potom dát odpočinek. Tak super. Tak to nám krásně vyjde. Tak tady si ukážu. Jo, to se možná mohl dát prvně ten spánek a potom si to ukázat, až co? No to vlastně můžu. Já to udělám. Ať to vidíme radši, jak to vypadá za dne, tam to asi uvidíme trošičku víc. Tak, dáme spánek. Takhle na... O, to jsem rád, že jsem dal spánek, protože tady to je zase úplně jiný výlet na úplně jiný části teďka, jo. Ale tam vzadu těch budov jsem si vůbec předtím nevšiml, tyjo. Aspoň vidíme obě ty strany jako toho města, no, jak ta jako v noci, tak ve dne. Když už. Tak, já tady budu muset akorát ještě počkat, popojet sem. Tak. Dobré. Teď se opravdu podíváme už na ten pohled jako takový. Takže pěkně. Tady spousta budov a všeho. I nějakých jako starších, nějaký zástavby starší.
taky ty restaurace, všechno. Café bar Merlin je tady, koukám. Tam bychom si mohli rovno zaskočit. Když už. Tam místní babky tam rozhodně nepomlouvají turisty, určitě ne. Určitě ne. Určitě tam nepomlouvají Čechy, kteří tam vytáhli klasický sandály s ponožkama. Určitě ne. Já jsem vlastně asi ani takhle vyloženě, ten Split tolik neporovnám, no, protože sice jsem ve Splitu byl, ale myslím, že ne přímo takhle jako v centru, no. To už jsem čekal, jestli se tam jako sekne ten kamion. Tam myslím, že jsem možná byl tak jenom v nějakým obchodě nebo něco takového, řekl bych. Nebo si to už aspoň teď nevybavuju, myslím si, že spíš no, jenom nějak obchod nebo tak. A nějaký věci okolo toho, ale tady samozřejmě klasický, ale jako pohledy všechny možný prodeje. Tam byl reálně pohled, který možná i jsem posílal někomu, protože to tak vypadalo, nebo aspoň minimálně velice podobně. Tam byly podle mě reální textury jako prostě fotek. Nebo to tak aspoň vypadalo jako z reality normálně. Hezký tady tohle to místo, tyjo, pěkně. OK, ale pro dnešní video z Eurotrack Simulator 2 z West Balkans DLC to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, tak tady můžete určitě hodit like a taky si tady určitě dejte odběr, protože v nadcházejících dnech tady budete mít určitě spoustu videí právě z West Balkans DLCčka. Zároveň určitě čekujte i Twitch streamy, které máte taktéž v popisku videa, protože tam budeme taktéž právě živě hrát nové Eurotrack Simulator 2 West Balkans DLC. Tohle to DLCčko tak nám tedy vychází, připomínám, 19. října již, takže si to určitě můžete na Steamu přidat do wishlistu, na to máte taktéž odkaz popisku videjka. Dobrá, já se s vámi loučím, děkuji všem za sledování, děkuji taky všem YouTube členům za celkovou podporu tohoto streamu. Navštívit můžete také náš GK.cz e-shop, kde najdete náš merch, kdybyste i tímto způsobem chtěli podpořit tvorbu na tomhletom kanále, a já se s vámi loučím. Mějte se a čau.